kolekce Crystal Bright Mirka Horká. Thank you.
Thank you.
Thank you.
dámy a pánové, přichází Iva Kubelková. Dobrý večer. Krásný dobrý večer i ode mě. Je mi velkou ctí představit vám módní návrhářku, která svou kolekcí, svou nádhernou kolekcí zakončila ten letošní Top Fashion Week tady v Karlových Varech. Dámy a pánové, přichází mladá, talentovaná, ale velmi skromná Mirka Horká! To je ona. Mirka Horká, dámy a pánové. Mirka je úspěšná nejen v Čechách, ale působí také v Anglii, v Londýně. Možná bychom si mohli říct pár slov o těch závěrečných nádherných šatech, protože řeknu vám to zcela lidově. Není to jen tak ledajaká cetka. Tak Mirko, v čem jsou ty šaty výjimečné? Tak dobrý večer. Tyto šaty jsou výjimečné v tom, že jsou ze 125 tisíc krystalových kamenů ze skla od značky Preciosa. A jsou opravdu výjimečné. Tak takový skvost jste měli dnes možnost vidět tady na závěrečné kolekci Top Fashion Weeku. Já samozřejmě poprosím opět naše hostitele, pána Tellingera a pana Friče, aby přišli Mirce předat květinu, udělat závěrečnou fotografii i s touto modní návrhářkou, která měla tu příležitost a Top Fashion Week měl tu příležitost přivítat jí právě tady mezi modními návrháři. Tak, už se to blíží. Fotografie a pochopitelně poděkování Mirce Horké za její nádhernou kolekci, kterou představila právě dnes večer tady v Karlových Varech. Mirka Horká a závěrečná kolekce Top Fashion Weeku tady v Karlových Varech.